Ahoj, tady je Rajniš, já vás vítám u chytrého věžce, což je pohodový výklad pro duši. A já si tady budu chvilinku míchat kartičky a uvidíme, co nám dneska tady vyplyne za příběh. Samozřejmě chytrý věžtec není tak ani o, řekněme, věždbě, jako spíš o nějakém příběhu, který nám pomáhá zcelestovat střípky naší duše. Chodí mi stejně jako v minulém videu vytáhnout kartu, jednu na začátek, jednu na konec pro vás, která nám vlastně i tak jako modifikuje ten výklad. A já si tady nejdřív rozložím kartičky a podíváme se na to čistě, co chtějí sdělit. Zajímavé je tady to spojení těch karet, kde se ukazuje na nějaké tři způsoby vydělávání peněz, na tři způsoby pracovní, na tři možnosti, na tři možné cesty a zároveň i na tři možné linie, které mohou vést spojitě jako v jednom pracovním procesu. Ta první cesta, která se tady ukazuje, naznačuje na to, že je potřeba zakončit něco po pracovní cestě ve smyslu, já někam vyjíždím a už jsem tam jako doma a právě proto se potřebuji od toho místa odseknout, protože si lidé zvykli na nějaký můj servis. V druhé lince tady máme, že moje každodenní práce, kterou dělám, je možná proto, že dobře chráním svůj prostor, své soukromí, své pracovní zázemí a to tím způsobem, že na přátelé mám vyčleněný určitý čas. Přátelé mi nemohou vstoupit do mého pracovního procesu. A pak je tady třetí cesta, kde se hovoří o rozdělení pracovní cesty, kdy se vlastně moje pracovní cesta rozchází s kolegou, tady je doslova do písmene kolega, který měl v té ženě, kolegyni, měl k ní nějak blízko, líbila se mu. Ale i přesto, že ta žena po tom rozchodu vlastně bude mít nějaké závazky, tak volí to, že půjde i s těmi závazky sama. Chodí mi, že to je vlastně rozdvojení nějaké pracovní cesty. Protože tady je i jakási nesouladná energie mezi tím, co oni potřebují. Tady máme samotnou tu ženu, tady máme samotného toho muže, tedy žena se potřebuje odseknout, takže tady se trhá vlastně jako žena a hází to na toho muže ve smyslu ty mě k sobě blíž nepustíš, ty mě nepustíš do svého soukromí nebo ty mě nepustíš, že tam chce víc přátelství. Ale ten muž si tam udržuje hranici, možná právě proto, že ví, že se mu líbí ta kolegyně. Jo. Chodí mi, že je to proces, že někteří z vás stojí v tom procesu v různém jako bodě. Někdo na počátku, kdy se tvoří teprve ten partnerský pracovní vztah a někdo jiný stojí už na samém konci, kdy se ty cesty vlastně těch dvou rozdělují. Někdo je někde na pomezí. A chodíme, že na tom pomezí to je hodně jako bolavé, protože ta žena vlastně chce prolomit ten krunýř toho muže a
chce, aby to odseknutí udělal on, že vlastně nechce. Ona si chce nechat čistý ruce, ale musím říct, že jí to v tomhle tom případě moc nevychází. Chce si nechat čistý ruce. Máme tady znamení Střelce, znamení Vodnáře, takže může se to týkat těchto dvou znamení. Pak je tady ještě Rak, což mi přijde jako období, ve kterém se to bude dít. Kartička, která tady je přiložená. Projevy lásky a spontánnosti jsou často odsuzovány. Jaký je tvůj názor? To je to, co tady cítím v těch kartách, že ten muž vlastně odsuzuje to, že ta žena se k němu chová jako důvěrně, až moc důvěrně. On nechce, aby se důvěrně chovala, proto vlastně tam má to tvrdé odsouzení toho projevu té lásky, protože se zdá, že i ta žena má nějakého partnera, nebo má nějaký svůj vlastní život a ten muž to tady vnímá jako ohrožující. On tady má vlastně i chuť být jako v něčem jako sám. Když se podíváme na to, co vy s tím, jako s čím vy si máte pracovat, co je pro vás v tom výkladu nejdůležitější, tak tady vychází karta starostlivosti. Já vám ji přečtu. Jak se projevuje tvoje starostlivost o druhé lidi? Je jedno, v jaké pozici se vy právě teď nacházíte, ale máte si zodpovědět, jak vy sami projevujete svoji starostlivost a jestli to není právě třeba tím, jak projevujete svou lásku a jste vlastně odmítáni, anebo jestli jste na té druhé straně a nejste schopni přijímat starostlivost těch druhých a vlastně si to i tak přiložit, že ty projevy té lásky jsou projevem starostlivosti spíš než nějaké touhy. Zajímavý, že mě přijdou tady, pinkají mi ty čísla 6, 10, 23 a předtím mi pinkalo 20 a 10. Ani ne tak jako ve významu těch jednotlivých čísel, spíš jako v nějaké intenci, jak dlouho to celé může trvat. U té ženy se poukazuje ještě na stav, kdy je v té profesi nebo v té záležitosti díl než ten muž. Ten muž tam pro ní přichází jako nějaké rozptýlení. Možná s ní budoval nějaké přátelství. Ale ta žena to tady pokazila projevy té starostlivosti nebo té lásky, řekněme. 6, 10, 23 to mi chodí jako 6 týdnů, 10 týdnů, 2, 30 týdnů jako možné varianty toho, jak dlouho ten proces vlastně trvá, že u někoho to může mít rychlejší spát, může to být těch 6 týdnů, u někoho 10, u někoho 23. No tak to vidíte, tady nám spíš než příběh skutečně vyplynuly nějaké souvislosti. Zkuste si to projít v hlavě, jako vzít ten vhled a zkusit se s ním podívat do jednotlivých svých vztahů, ať už jsou to rodinné vztahy, nebo pracovní, nebo přátelské. A zkuste se na to podívat, jakože jste jak v roli té ženy, tak v roli toho muže. Že někdy tam může být, že to přece na mě nesedí, protože já jsem žena a ta žena rozhodně takhle, já to nemám. Já to mám jako ten muž. Takže já se vlastně pak v kartách stotožním s tím mužem a dívám se jeho úhlem pohledu. Tedy jak se ke mně druzí vztahují, jsou ke mně až příliš starostliví, vadí mi to. Takže si najděte ten úhel pohledu, který vám v tom vyhovuje. Závazky mi tady pořád chodí jako výsledná karta vlastně, co znamená, já si potřebuji převzít odpovědnost za to, co jsem vyzářil do té situace. Ne přímo nutně do toho vztahu, ale do té situace v průběhu celého času. A tedy od nějaké ideje po vlastně finální rozchod. No tak takhle vyjevily karty. No a já se budu těšit příště. Pa, pa. Thank you.